báli každé změny. Tam byl nejvíc problém, jak odstavit starého starostu, aby se dali prosadit ty nové projekty. A tím výpadelem je ředitel na Radce partnerství od nás Mirek Kondrata, který je rodákem z obce Hostěče. A on tím, že se dostal prostě do zahraničí, má spoustu kontaktů a viděl, jak to venku funguje, tak tu svoji malou obec se rozhodl nějakým způsobem rozhýbat. Opravdu to byla myšlenka jednoho člověka. Vlastně až v návaznosti na to se jistým způsobem reprofilovala na Radce Veronika, aby byla schopna dělat ty investice, které se tam dělají. To znamená, že to byl klíčový krok. A on kontakty přes Lucembursko získal vlastně možnost do Lucemburska nějakou repasovanou technologii na zpracování těch moštů. A protože to bylo ekonomicky výhodné, tak nezačalo to nějakou ideou, že my tady uděláme ekonomický investici. Ano, on to samozřejmě měl, protože to si vyzví, ale ty výsledky to vůbec nevyhodili. A první byla úvaha, jestli se nám to ekonomicky vyplatí. Když dovezeme prostě tu moštárnu z toho centru, když to zašlo, to pak vyvolalo vlastně požadavky na dodávku jablek. To pak generovalo projekt testování původních podrů, to generovalo projekt sušání a pak už se to rozjelo, protože se na to zastavovala další investice. A Nadace Veronika, když je pan Kudrata členem správní rady, tak začala cíleně sbírat vlastně grantové možnosti pro rekonstrukci té dětiny. Takže ten proces byl takový, že místní rodáci řekl, tohle udělám, tady se nic neděje, ten prostě díra. Jeden z místních, dalších místních rodáků byl tehdy mladý student geografie Radim Mamu, kterého Mirek přemluvil, aby se angažoval v obecním zastupitelstvu a později se stal i starostou. Tím se otevřela ta obecní cesta k těm změnám a až pak se začaly přidávat místní lidi k tomu. Takže dneska tam opravdu existuje moštárna, tady je štěpkovací proces a výtopna, která zásobuje teplem celou obec. Normálně rozvody udělané, takže tam je centrální vytápění obce z té štěpkovny. Tohle je jedna z mála prvních pasivních budov, to je to vzdělávací a ubytovací centrum, které spravuje Radce Veronika. Tady vidíte záběr těch různých akcí. Takže teď to tam funguje, myslím, že tento víkend je zrovna na konečná slavnost. No, mě tady právě ten vík, Jablečné mošty. No a jenom rekordně napadlo už po těchu těch teoretických pohybů, které jste prezentovali, že nejen ta lokální komunita je zdrojem. Že velmi často jsou ty náplavy a ty přišelci, a ty, kteří přináší ten impuls, tím úplně rozhodujícím faktorem, který bojuje s rezistenci té místní komunity, aby se vůbec něco mohlo stát. A to by mohlo v Jižní Moravě, kde se pokud už jenom 20 let dokumentovat na radě si kratky. Snažíme pak o tom mluvit kolega Zahradník, snažíme se určit vlastně, kdo je iniciátorem, hybatelem těchto změn. Zkoumáme vlastně role různých aktérů, kteří se podílejí na tom příznivém nebo nepříznivém místním vývoji. A jsem moc ráda, že jste to takhle řekl, ale ještě bych tomu chtěla podotknout, že i ta samotná Veronika, která tady to jsem ani nevěděla, že přistoupila k tomu až v nějaké určité fázi, tak oni mají obrovskou síť vlastně jak expertů, tak prostě lidí, kteří je všelijak podporují na akademické, neakademické úrovni a vlastně celá tato síť jak je nějakým způsobem pokaždé mobilizovaná, když dělá nějaký akce. Například když teda tam mají ty výukové programy, tak samozřejmě využívají různé ty experty, ale vlastně tu síť používají i pro jiné účely. Já teďka odskáču zase na začátek. Takže vlastně tato prezentace by měla být věnovaná tomu, proč, co je to autenticita, jak se s tím pracuje, jak vlastně, jaký má ekonomický význam a proč my tady vlastně prosazujeme nějakým způsobem. Takže
vlastně v současné době se vedou na té odborné úrovni diskuze o tom, v jakém světě lidi žijou a v jakém světě by chtěli žít. Jestli ten svět je skutečný, nebo jestli tím, že vlastně zaplaven různými podivnými výrobky, které mají nejasný původ, slouží účelu svému buď vůbec, anebo jenom velmi krátkou dobu, pak se musí zahodit. Jejich hlavním cílem je tedy splnit tu funkci, že někdo koupí a někdo líbí na tom vydělá. Jestli tento svět, jakoby, tak je to svět, který chceme, jestli vlastně to neovlivňuje i nás samotné, pokud se v takovémto světě pohybujeme, jestli vlastně potom nežijeme pouze nějaké virtuální životy a vlastně vůbec se nedostaneme ve svém životě k tomu, aby jsme si uvědomili, kdo jsme a co chceme. Takže vlastně ten ekonomický, to ekonomické prostředí do velké míry utváří i nás samotné. Tady jsem včera objela vlastně místo svého bydliště, nevím, jestli se mi to úplně podařilo, chtěla jsem jenom ukázat, vlastně kam jistý typ ekonomických aktivit vede, že lidi vlastně za peníze, které vydělají, staví domy se zdmi 3-metrovými, za které vůbec není vidět, vlastně v rámci těch svých pozemků mají od bazénu přes nějaká hřiště, ale vlastně v tom domě nakonec žijí 2 měsíce v roce, protože kdo má peníze, kdo by zůstával, proč by měl zůstávat celý den, celý rok na jednom místě, cestuje samozřejmě po světě. Takže tady je prostě pozemky obehnané kamerami, toto je příklad zahrady, která dneska patří Kalnerovi, ale vlastně před 25 lety tam chodili moje vlastní děti do školky. Tam vidíte všechny ty kamery, je to prostě hlídané. Ti lidé nepochybně nežijí příliš uvnitř své komunity, nebo nekomunikují s těmi sousedy. Takže i to je otázka, jestli takový život chceme. Takže vlastně, když bychom si měli zrekapitulovat, jakým způsobem se lidská společnost vyvíjí, tak od zemědělské ekonomiky přes průmyslovou výrobu, dalším stádiem byla ekonomika služeb a teď se hovoří o tom, že vlastně i ty služby už nějakým způsobem nasytily tu poptávku a aby vlastně vznikaly nové ekonomické prostory, tak se mluví o zážitkové ekonomice, o tom tady potom bude mluvit někdo další. To, že ta zážitková ekonomika vzniká, tak ale je na druhé straně také záležitostí poptávky, protože lidé začínají být právě proto, že ten svět je přehlcen těmi fejkovými výrobky, tak začíná na to být citlivý a nějakým způsobem to vyžaduje. Pouhá kvalita už dneska často nestačí spotřebitelům. Sice vlastně ekonomický systém má různé nástroje a metody na zvyšování této kvality, ale dalším krokem je právě posunout se k tomu, aby to nebyla pouze kvalita, ale aby ten výrobek představoval něco jiného, než pouze to, co vlastně k čemu má sloužit. Proč to ty spotřebitelé vlastně chtějí? Tak vzniká jakoby nová vrstva spotřebitelů, kteří kromě toho, že tedy chtějí si zabezpečit své základní životní potřeby nebo případně potřeby tedy vytvářet nějaký svůj společenský status, tak jsou velmi dobře informovaní, jsou nezávislí, mají silnou individualitu a chtějí jaksi si nějakým způsobem vymezit vůči stávajícímu stavu nebo nějakým způsobem prostě tu svoji autenticitu projevit.
Mluví se o vzniku nové kreativní třídy, která už vlastně by ráda získala i nové zkušenosti se světem v nějakém přírodním prostředí nebo někde, kde vlastně není takový ten klasický turistický biznis a kolotoč, který vlastně se stává masovou záležitostí. Takže tato třída jakoby už ty masové procesy se snaží se jim nějakým způsobem vyjmout. Říká se jim kulturní kreativci, aspoň podle těch autorů, kteří o nich píšou. A jsou to lidé, kteří mají zájem na vlastní jedinečnosti, chtějí vlastně si i prostřednictvím těch výrobků nějak jako ověřit, budovat a většinou také ty věci, které, nebo ty služby, které konzumují, tak mají na nich nějaký vnitřní zájem a znamená to také, že požadují jejich jakoby nové kvality. Ti autoři také mluví o tom, že tato poptávka začíná jaksi růst, takže například ve Velké Británii je to tedy méně než polovina populace, ale méně než polovina populace je pořád ještě dost. Hovoří se také o tom, že spotřebitelé přesouvají svou oblast zájmu postupně. Samozřejmostí se stává dostupnost toho výrobku, samozřejmě sledují také nějakým způsobem cenu a kvalitu. Ale novým jaksi faktorem, o který se zajímají, nebo novou kvalitou je právě ta autenticita. Ta autenticita výrobek by měl projevovat vlastně určitý vztah ke světu. Pokud ten výrobek má být autentický, tak jak se to pozná, na co se vlastně takový spotřebitel dívá, zajímá ho, zdali nějakým způsobem souzní s tím, jakým způsobem on se dívá na svět, jestli vlastně ten jeho životní názor a styl se v tom výrobku jakoby zosobňuje a sleduje samozřejmě také, zdali jak vznikl vlastně ten příběh toho výrobku, se stává součástí toho produktu. Dívá se, zda byl vytvořen nějakými třeba neetickými postupy s využitím dětské práce nebo něco takového, anebo naopak vznikl jakožto výrobek, který podporuje procesy příznivé. Jde tedy také o to, že k takovéto spotřebě je potřeba lidi vychovávat. To potom právě ukážu, že ty ekocentra nějakým způsobem dělají. Tak, ano, já vlastně tady bych chtěla ukázat tu naši zkušenost s těmi autentickými procesy a to je ta zkušenost, která je z těch ekocenter. Jmenovali jsme už Veroniku Hostětín, která vlastně kromě toho, že produkuje nějaké výrobky a služby, tak oblast její činnosti je teda vzdělávací. O tom zajímavé věci vznikají ve Sluňákovi. To je taková malá vesnička blízko Olomouce, kde oni vytvořili velmi zajímavé ekocentrum a tam vlastně přitáhli umělce, kteří tam tvoří různé objekty v krajině. I to je možnost. A posledním příkladem, který vám potom tady ukážu, je dotek, to je vlastně v Horním Maršově dům Trapec ekologické kultury. Národní síť ekocenter je podporovaná ministerstvem životního prostředí. Je to vlastně program, který vznikl v rámci paučiny ve spolupráci s Českým svazem ochránců přírody a důležité je, že
získáme poměrně značnou podporu z operačního programu životního prostředí a tyto, vlastně, tato podpora jde nejenom na jejich programy výukové, ale právě i na to, na infrastrukturu, na stavby, rekonstrukci nebo vznik nových budov a většinou ty ekocentra mají velmi výjimečnou a zajímavou architekturu, která je jednak ekologicky založená, to znamená, že jsou to buď pasivní domy nebo ekologicky úsporné řešení a využití přírodních materiálů. Těch ekocentra v dnešní době už je poměrně hustá síť. Jsou na ně napojený místní podnikatelé. Tady vidíte, že vlastně počet tohleto, tato křivka, to je počet ekocenter, které jsou stálými členy té sítě. V podstatě je možno říci, že na počet těchto organizací neměl významný vliv ani ekonomická krize, takže vlastně nějakým způsobem tenhle ten systém je schopen vlastně vyrovnávat i ty různé ekonomické vlivy a fungovat nezávisle. Tohle to jsou fotky právě z toho doteku v Hodnimaršově. Ta budova je vlastně stará fara. Oni nějakým způsobem získali peníze na rekonstrukci, dohromady vlastně ta rekonstrukce byla velmi drahá, 35 milionů. Ta fara byla přebudovaná kompletně vlastně na zase ekologicky úsporný dům, kde mají svoji vlastní výtopnu, mají tady, vidíte, solární panely. To zařízení je vysoce moderní, ale přitom tam zachovali vlastně to genium moci. Ta budova je úžasným způsobem opravená do té barokní podoby. Chodí tam děti, je tam ubytovací kapacita, funguje to právě zase ve spolupráci s tou místní komunitou. A tady bych vám ještě ukázala jeden případ právě z té naší databáze a z těch příkladů, které vlastně shromažďujeme. Je to případ z regionu Štýrský, Vulkanland, v Rakousku. Jednal se o území, které bylo velmi v rámci toho Rakouska zaostalé, ale nejdůležitější je, že vlastně ty místní obyvatelé neviděli žádnou možnost vývoje do budoucna. Vlastně říkali si, že ten jejich kraj je velmi prostě není to ani úplně zajímavý region, nejezdí tam příliš mnoho lidí, protože v tom Rakousku patrně všichni jezdí někam do Alp. Ten průmysl tam nefungoval nějakým způsobem. Byl to nejméně rozvinutý region Rakouska, ale potom tam přišli prostě zase lidi zvenku, to je podstatné. Byli to lidi z univerzity v Grazu, z geografického oddělení, kteří se rozhodli ten region někam posunout. A ve velmi, podle mého názoru, krátké době se jim podařilo opravdu ty lidi přesvědčit o tom, o určitém způsobu rozvoje. Oni, vlastně ten jejich projekt byl založen na tom, že si řekli, že v té konzumní společnosti chybí jaksi důvěra nebo chybí především nějaké duchovní hodnoty, že vlastně ta společnost je taková vyprázdněná, lidi ničemu nevěří, čekají například na pomoc venčí, čekají na to, až přijdou nějaké ty větší ekonomické podniky, to znamená, my to tady nazvali, že zde v této fázi kolem roku 2000, ta společnost fungovala na materiálních principech, ale zároveň tam byl nějaký deficit toho, že
deficit sebedůvěry například. No a oni tam právě přišli a začali ty lidi přesvědčovat o tom, že ten jejich region má vlastní hodnotu, že je zajímavý, že tam prostě je možný něco vybudovat. V podstatě tomu říkali, že jakoby tam přenášeli ty hodnoty, kterým ty lidi by měli věřit, aby vlastně se někam posunuli. A doopravdy se jim to podařilo, ten region se velmi proměnil, ty lidi se začali uvědomovat hodnotu toho místního prostředí nějakým způsobem. Tam například začaly vznikat nějaké kulinářské podniky, které pracovaly s místními potravinami. A v podstatě tím, že nějakým způsobem pracovali s tou psychikou těch lidí, že jim dodávali to sebevědomí, tak vlastně potom se to odrazilo i v té ekonomické oblasti. Takže to mě opravdu velmi zaujalo, protože je to docela úspěšný příklad, kdy se během poměrně krátké doby podařilo dosáhnout docela myslím, zajímavý výsledek. To je moje prezentace, takže teďka bych když tak chtěla nějaké dotazy, pokud máte. Myslím si, že vlastně asi bychom vlastně v těch dalších dnech, když se tady budeme bavit o reálných možnostech, tak samozřejmě měli bychom mít na mysli tyto, nechci říct teoretická východiska, ale vlastně takové ty, to by měl být takový jako rámec pro ty naše úvahy. Kam se posunout, s čím pracovat, co nějakým způsobem využívat a které procesy zase, které procesy bychom asi vzájemně neměli. No, vůbec mě by zajímalo, jestli inovace a autenticita, jestli se vzájemně doplňují, doručují a případně jak. No tak samozřejmě jako o inovacích se hovoří v mnoha smyslech. Spoustu těch inovací je založený na technologii. Technologie přináší spoustu nových podnětů do různých oblastí lidské činnosti. Není to o tom, že autentické výrobky by neměly technologie využívat, ale v tom autentickém pojetí by se měl asi více klást důraz třeba na tradice, na to, co prostředí skýtá z toho kulturního pohledu. Takže se nedostupný. Tak jo, že vyruč. A já nevím, mě se tak napadlo, jestli jako jsme tady probrali dokonale ty dva termíny, takže teďka hledám pořád nějakou, jak to uplatním. Jak to uplatním v praxi? Myslím, no, já bych se chtěla ještě doplnit, jakou máte zkušenost vůbec s tou praxí, jestli se vám to daří, takhle, když zajdete někam na ten venkov, jestli se daří něco k tomu vytvořit. Každý chce mít lehčí školu. Bylo to těžký život. No samozřejmě, že to není to nejjednodušší cesta. Ale právě tam ta síla je v tom, že je možnost jednak se spojovat s lidmi, kteří podobně směřují podobným směrem, je možnost získávat různé formy podpory, když to pokud někdo jakoby, se orientuje na takový ten agresivní biznis, který vlastně rozvrací to společenství, nebo prostě jediným cílem jeho je vlastní profit, tak je to takové trošku krátkodobější myšlení. To samozřejmě je možno vydělat rychle a posunout se zase někam jinam. My máme stejný odbytek, ale ty potkání, to je nejspíš, jak je přesvědčit. Vlastně my jsme, ten se jmenuje podnikání vlastně na venkově. Ano. A my jsme vlastně začali dvouma pojmama, který je vlastně řečený. A v podstatě ten pojem podnikání byl řečený jenom velice stručně. Ano. Mně to skoro spíš připadá, že se bavíme o podnikavosti, než o podnikání.
protože když se řekne podnikání, tak by se určitě mělo zdůraznit, že to je prostě uživit se, že to je prostě ten základní, to je ta základní věc, kdy nám lidi utíkají, prostě utíkají nám, že proto nežijeme z toho venkova, že nemají práci na venkově, prostě tahle věc by měla být zdůrazněná a to uživit se má samozřejmě celou řadu aspektů, ale jeden z nich by měl být zase zdůrazněný, že to je prostě dlouhodobá udržitelnost. Třeba jste tam citovala sociální podniky, které budou teď velkým tématem, budou masivně vlastně podporovaný a ku podivu samo ministerstvo zjistilo, že ty sociální podniky, které dosud vznikaly, nejsou žádné podniky. To jsou jenom další vlastně neziskové organizace, které vznikaly jenom proto, že byla dotace, jenom po dobu té dotace, bez vlastně té ambice toho dlouhodobého podnikání. A tohle to prostě není moje ambice, není to můj cíl, nemělo by to být vůbec společenským cílem. To je prostě jenom vyhazování peněz, jenom prostě vytváření si pseudo šancí, můj osobní návrh. Tak možná to pravda je, ale na druhou stranu ty sociální podniky zaměstnávají postižené lidi a podobně, takže vlastně na ty dotace by asi nějakým způsobem pojistý čas aspoň dosahovat měla. To je jiná věc zase, že se spouští systém, obrovský systém bez zákonné podpory. Prostě chybí tady zákon o sociální podnikání, to znamená zase, když si děláte analýzu, tak zjistíte, že jediné sociální podniky v drtivé většině, které vznikaly, byly podniky, které se zaměřovaly na zdravotně znevýhodněné lidi, protože prostě jedině na ně existuje nějaká státní podpora. Ale to je samozřejmě jiný problém. Ano, samozřejmě stát musí říct, že si, že chce jaksi pomoci těmto lidem sociálně znevýhodněným pomocí sociálního podnikání, tak samozřejmě tím, že to je jednou sociální podnik, tak on nemá a nemůže mít nikdy stejnou konkurenční pozici. To znamená, musí být nějakým způsobem zvýhodněn, ale musí být samozřejmě zvýhodněn systémově, to znamená, jako podnikatel musí vědět dlouhodobě, na čem stavím, ale bohužel zase v České republice to nemáme. Spouští se nějaký systém a ty sociální podniky, i kdyby to mě mysleli sebe poctivěji, tak časem zase sklouznou do té neziskové oblasti v tom charakteru schánět si dotaci, abych přežil. No, bohužel takhle to je. Já jako oblast sociálního podnikání neznám. Znám to oblast těch ekocenter a ty environmentální výchovy a vím, že tam to funguje do značné míry tímhle tím způsobem, že vlastně nastartuje se třeba konkrétně, když se stavěl ten dotek, investovali se do toho velké peníze. Následně oni samozřejmě mají svoje programy výukové. Fungují nějakým způsobem komerčně, ale neužijí je to. To znamená, oni jsou na těch dotacích stále závislí. Takže teď se hledá opravdu systémová podpora, tak aby vlastně se tato oblast neformálního vzdělávání začlenila nějakým způsobem do vzdělávacího systému, aby oni nemuseli stále žádat nové a nové granty. Vy jste mi trošku jenom nahrál, já už pak jako nebudu to dělat, ale to já vidím ten rozpor. Já si myslím, že prostě my bychom potřebovali vědět, jak se uživí kruhář, nebo jak se uživí, já nevím, prostě takový ty profese, které skutečně jsou jakoby pragmatický. A mně se zdá, že se začneme bavit o jakýchsi ideách. Já nevím, jestli to funguje v Norsku, Norsko se mi hrozně líbí, ale netuším, jestli vůbec prostě Norsko je pro nás při jejich rozvinutosti nějakým příkladem a když pak budeme hledat ty příklady dobrý praxe pro ty takový ty nadstavby, ty ekologické a prostě ty, které se značí někde hodně vysoko, tak nakonec zjistíme, že i těch 5 nebo 7, které najdeme v celé České republice, jsou stejně zase na neziskové fázi. Jo? To znamená, já osobně si myslím, že ten hlavní problém máme prostě v tom prostě dostat jakoby normální zaměstnání na ten venkov, který samozřejmě bude mít všechny ty aspekty, aby ten člověk byl propojený, aby tam prostě ten venkov nefundroval, ale na druhou stranu jako jsem viděl, bych to trošičku víc při zemi. Já bych to možná doplnila, ne, co dovolíš, protože Jany přednáška samozřejmě o autenticitě a inovacích a tohle to bylo jedno z nejlepších příkladů, který vlastně tyhle dva pojmy vysvětlují. Co se týče podnikání a vlastně realizace toho samotného nápadu, tak o tom budou další přednášky a určitě se tam dostaneme. Takže neberte to, že jsme začali nějakýma pojmama, které jsou pro mnoho z nás asi nedostupných nebo vůbec nezrealizovatelných, ale spíš to bylo jenom vysvětlení těch pojmů. To kro přijde. No, já právě chci říct, že jako jsme snažili nasadit laťku trošku vysoko a teďka prostě ty další
přednášky mají být o tom, jak tu se snažit přeskočit. Jako myslím si, že není cestou mít rovnou ten cíl jako někde při zemi a prostě bavit se o tom, jak dělat věci, které vlastně dělat nechceme, ale aby jsme se uživili, tak je dělat musíme. A nikdo neřekl, že ty procesy jsou jednoduchý, naopak jsou velmi složitý, chce to energii, chce to odvahu vůbec do toho pustit. Pak si myslím, že pokud tu energii do toho vložíte, tak ty věci, které máte v hlavě, teď tak můžou být úspěšné. Nicméně Jana opravdu dala dobrý příklady toho, jak to funguje, nefunguje, jakým způsobem se tyhle ty organizace daly a jak vidíte, jsou prostě nějakým způsobem úspěšné. Já jsem jenom čistě chtěla říct k tomu, jestli inovace a autenticita jsou v nějakém rozporu nebo jdou ruka v ruce. Já si myslím, že inovace teda jednak nejsou jenom technologie, ale kdyby jsme to tak vzali, tak prostě ten technologický vývoj tady je nastolený a je potřeba ho využít. Třeba právě k tomu, aby jsme mohli začít být víc autentiční. Já to vezmu úplně z toho nejbanálnějšího příkladu, autenticity, kdy já jsem se vrátila víc k přírodě, když se mohla začít využívat palec okolo. Kdyby tady ten technologický vývoj, který jde tímto směrem, nebyl, tak bych se k přírodě víc nevrátila. Mm-hmm. Je to, jo, že jsem to urazila tak, takže to je ten úplně občanský jako pohled na to. I na těch technologiích, myslím si, že to jde v ruce. Já také nevidím zase tak velký rozpor, jako... Já vůbec žádný. Například jsem si myslím, že ty technologie umožňují stále většinu počtu lidí třeba bydlet na tom venkově, protože přesně, já nebudu stělat ten rozdíl, ale... Z domova, tak bych musela asi dojít někam do města, asi bych nestíhala na tolik rodinu. A díky tomu, že ty technologie jsou, tak si ten čas můžu lépe uspořádat a můžu být i podnikavá a rozvíjet nějaký nový projekty třeba, které jsou zatím teda v bázi podnikavosti, a možná jednou dělou i podnikavosti, těžko říct. Já to určitě takhle beru a myslím, že to je správný názor, akorát jsem s tím, že jsem to trošku postavila proti sebe, tak jsem chtěla říct, že když někdo vytvoří nový počítačový program, tak je to jistě inovace, ale není ten program sám o sobě autentický. Tak poznámku. Já teda mám docela bohaté zkušenosti z vinařské turistiky. Budu čerpat hlavně ty příklady tam. Takže si vzpomenu, že před 15 lety jsme s kolegy v nadaci, jak teoreticky erudovaně předlouvali vinaře, aby chránili svoji autenticitu. Protože když chceme dělat cestovní ruch, musíme tu autenticitu považovat za hodnotu, ale když se ten cestovní ruch rozvíjí, tak oni vyčerpává. A ti vinaři v té fázi, když se jim nedařilo, no, když se jim nedařilo, tak oni nám vůbec neslyšeli. Oni, jejich první zájem byl ekonomický. Bylo jedno, že představí ten sklep, který je prostě památkově hodnotný, že zlikviduje staré vinohrady, aby měl větší vinohrady a podobně. Až dnes, když se jim velmi daří, a oni jsou velmi prosperující podnikatelskou komunitou, jeden opravdu z úžasných segmentů zemědělství na Moravě, tak až dnes chápou, že v té konkurenci, která vzniká, oni jako lidi, kteří mají peníze, můžou nějak přispět zachování té autenticity. Takže se vrací a rekonstruují ty sklepy částečně do původních stavů, rozumí tomu, rozvíjí se víc třeba i folklor, jako podporovaný vinařskými akcemi. Takže jako tady je otázka, jestli předlouváním k autenticitě vytvoříme ekonomické podmínky pro prosperitu, nebo bohužel je to naopak. Už bych tomu dodala, protože já mám vám teda příklad z trošku jiného soudku. S paní starostkou Marakově jsem minulý týden seděla nad tím, jak v podstatě místní navěnu teda na tom místě, v tom místě a udržitelný rozvoj. A to jsou centra cestovního ruchu velice významná. Je to pořád bráno jakoby venkovský prostor a jsou tam problémy opačného rázu, kdy, jako bych říkal teda Pražáci, nemám to na mrví, ale je to prostě ukázka toho, jak odjímnout, kde mají trvalé sídlo firmy nebo podnikatelé. Postavit rozměrovny, tam vyrýžují teda velké finanční zdroje, ale protože mají si to jinde, tak do té obce nejdou velmi pozvět. Takže to je problém, který je určitě, a my nemáme nařízení.
ty autentici. Ještě k tomu, ty autenticitě, ještě bych řekla poslední věc, jsme tady v Krumlově. A my právě tady s panem Slavkem a s Lucí jsme i přemýšleli o tom, zda nevymyslet nějaký projekt pro to, jak změnit fungování toho města, aby právě bylo trošku víc autentické. Až se projdete po tom městě, tak uvidíte, že to je prostě takový Disneyland trošku na historických principech, který je vybudovaný, ale ty lidi, kteří sem přicházejí, tak utrácejí peníze způsoby, které s tím místním prostředím a s tou kulturou, která tady v tom je, nemají mnoho společného. A v podstatě není to využito, ten potenciál. Je to asi spíš pozitivně teda, že k tomu problému té autenticity snad příklad, my jsme region, já osobně si myslím, že inovace a autenticita jsou prostě věci, které se nevylučují a které jdou společně. Dokonce prostě naopak musí spolu spolupracovat. Příklad, my jsme region, kde je docela slušná koncentrace výroby hudebních nástrojů. A když jsem se tam seznámil s lidma, tak jsem kdysi prostě slyšel názor, když jsme se bavili o inovacích, my nepotřebujeme vyrábět nějaké nové housle. Naším cílem je umět vyrábět ty housle tak, jak to dělal Stradivari. Ale aby se to umělo dneska vyrobit tak, jak to dělal Stradivari, tak musím používat nejmodernější nástroje. Já myslím, že to je jakoby příklad toho, že prostě ta autenticita naopak je vlastně jakoby závislá přímo na nejmodernější inovaci. Já se strašně omlouvám, já myslím, že to byl právě bezvadný příklad na to, aby jsme skončili. Musíme se přesunout na oběd. Bohužel. Sejdeme se tady znovu za hodinu. To říkám správně.